Už odjel? Vážení přátelé, smuteční hosté. Sešli jsme se v těchto pohnutých chvílích, abychom se naposledy rozloučili s Dobym. S Dobym skřítkem. S Dobym kamarádem. A přesto, jak byl malinký, také s Dobym velikým člověkem. Ach, Doby. Doby, co jsi nám to udělal? Už nikdy na nás nezamrkáš svýma vyboulenýma očima. Tvé uši se nepohnou a nos se nepokrčí. Ach, Doby, příteli, zavzpomínejte, mí drazí, na život tohoto vzácného skřítka. Na to, jak se jako první skřítek v historii kouzelníků dokázal vzepřít své povinnosti poslušnosti. Jak dokázal pro dobro jiných porušit zákony všech domácích skřítků. Jak se stal historickým průkopníkem toho, že i skřítek je svobodným tvorem. Vzpomeňte, drazí, na to, jak od Malfoyových tajně utíkal, aby mohl pomoct Harry Potterovi. A nebyl to jen Harry, komu pomáhal. Vzpomeňte na to, jak jeho pomoc byla neobratná a jak moc se snažil o to, aby Harry vždy přežil. A vzpomeňte na to, jak otevřel tu podivnou knihu a v ní ležela malá ponožka. Vzpomeňte na tu radost. A radujte se ze vzpomínce s ním, protože Doby byl svobodný. Vzpomínejte, přátelé, na každý okamžik, který jste s ním zde prožili. Vzpomínejte na každý úsměv a zamávání jeho velkých uší. A vzpomeňte i na to, že umíral šťastný, protože byl svobodný a s přáteli. Ach, Doby, už nikdy se neotisknou podrážky tvých kecek do naší mokré hlíny. Už nikdy neproběhneš bradavickou kuchyní a neporadíš ostatním skřítkům. Už nikdy se neobjevíš z čista jasna ve dveřích s dobrou zprávou, že jsi zase někomu pomohl. Ale my chápeme tvé štěstí v posledních okamžicích. My jsme byli s tebou a ty s námi zůstaneš navždycky. V našich srdcích, v našich vzpomínkách, v našich myslích a v našich snech se na nás budeš usmívat dál. Loučíme se s tebou, Doby. A nejsme smutní, nejsme nešťastní, protože ty a tvůj duch zůstáváš navždy s námi. A teď už s Bohem, příteli. Spí sladce a ať tě bradavická hlína hýčká jako maminčina náruč. Jsi přece náš přítel, Doby. A my jsme tví. Tak spí svůj věčný sen. V našich snech budeš stále s námi. Můžete zahrnout hrob.